Takže čau, já tě zdravím u novýho vlogu. Dneska tady máme takový speciálek, nebo speciálek, budeme dneska krmit kravičky. Jak si můžeš všimnout, nevím, jestli to vidíš, na telefonu jsou 3 hodiny ráno. Prvního, takže nový rok, jak má být. Tak si to dojdeme oživit. A jestli teda vlezeme do tmy. Rožneme si baterku, doufám, že něco uvidíš. Si osvítíme nějakou tu bludičku. Ale to teda svítí poměrně bídně. Ale svítí to. Tak jo. A jdeme si vedem tu mašinku. Aby to Lukáš nechal. Tak. Tak jo, takže to máme takhle. Hodíme si sem klíček. Vezmeme si rukavice. A zkontrolujeme si oleje na tomhle tom. Asi tam uvidíš teda vídně, no. Jo, to tady nějak drobec svítí, snad tam něco uvidíš. Takže se podíváme na motorák. Jak to vypadá. Je toho tam haba kuk. Haba děj. Teď najít dírku, odkud jsem to vytáhl. To nebude sranda, protože je tady fakt vidět skoro nic. Ty vás, na to musím vzít telefon posvítit, jinak to nenajdu. Tady je díra. Tady je díra. Jej, tak se tady teď vůbec držíme. Ukrame si to, zasvítíme si, jo, tady je ta díra. A koníček vrátíme zpátky. Takže holý motor máme, vodu v chladiči máme. To je to nejdůležitější, co potřebuješ mít. Zbytek ti to nahlásí. Jenom zběžně na to koukneme. Si ta kosa vypadá, protože je to v cajku všechno snad. To zlídneme. Kola dobrý. Pás dobrý. Jo, vypadá to dobře. Tak si do toho jumpneme, natočíme si to. Aby se nám to ohřálo drobet. Tohle je asi minus 6 nebo 7, takže je docela zima. Takže se tady nějak uhnízdíme příjemně. Tak. Tak jo. Teď nás bylo ošajní displej. Kamerka se natáčí. Ach to. Jako vínko. A jestli pak nafoukám sedačku, nic, to necháme běhat tady v klidu. A budeme si vyhrnout krmení z těch horeb, koukneme se, jak to tam vypadá. Takže ta. To si tady necháme běhat. Nám to pěkně svítí. Tak, teď si tady máme dalšího z těch šefů, to je ten nejmenší. Máme celkově 3, jak jste mohli vidět, ty dva malý předtím. Ty dva větší předtím a tady to je ten nejmenší. Tak tady se tady taky koukneme na volej. Vypadá, jo, dobrý. Na dírky. Vypadá to dobře. Zkusíme obrně úzká. Více je zajištěná. Tak si sem skočíme. Tak jo. Zapneme baterky. Požhavíme. Tak, to bychom měli. Musíme ho taky nechat chviličku ohřát. On potom se nechce kamarádit se mnou. Maličku s ním pojedeme pomalonku.
hodiny ráno, tak to má vyjít. Ty kravičky nezajímá, kravičky musí papat každý den, svátek, nesvátek. A co se děje, co se děje. Dveře, respektive vrata, ty jsou elektrický. Máčeš kombí, vrata jdou nahoru. Jdeme si otevřít i druhý. A cházíme se teda na tom našem největším kravíně, co máme. Máme dva. Tady to je 500, tam to je 400 nebo 300 vlastně. Takže 800 do jiné, 800 do jiných. Takže to děláme první, když přijeme na to krmení, tak vyhrnuješ to krmení, to starý, co je na těch žlabech, ty zbytky, záleží, kolik se tam vždycky den předtím nakrmí, tak tolik tam zbyde. To záleží. To bude. No, tady si můžete všimnout nádherně vyžráno, je to paráda. Takže si stáhneme jen tak ty smetky. A pomalu se nám drobit uhříje. Tady to je taky, to je strašný dědeček tento šefřík. Tomu už je taky hodně. Jezdí tady de facto 365 dní v roce, každý den. Používáme ho tady jako krmiváři. A potom ještě se používá na hrnutí nové, takže opravdu si ten stroj zajezdí požehnaně. Vždycky takhle ty zbytky vyhrnu, případně to dohážu lopatou.
Tak jo, takže se potom uvidíme, až skočím do krmáku a něco si pokrmíme. Tak jo, tak se zatím měj. Zatím čau čau. Takže vítej zpět, máme vyhrnuto, snad natáčíme, tak si skočíme do krmného vozu, snad se nám tohle dohřá mezi tím. Tak jsme tady, si teda nafouknu sedačku, ono se to koukalo takhle. Lehce si zapne ventilátůrek, aby jsme se zatopili. Tak jo, překlikneme si na velosu. Zdroj se pohybuje, tak to vypadá dobře. Nápravy máme zaplý. Osvětlení máme zaplý všechno. Prácajk. A teď se nám pustí na melasu, jinak všechno tam máme a tu první furu vždycky připravenou, připravený z minulého dne, z večera, takže všechno teď sypat nebudeme, ten tam máme. Pouzneme si recepis. Stojíme, ještě si drobec souhneme. Stojíme jinak úplně na prd. Takže sem skočím rychle. Dobátko couhnu. Tak. Pouzneme se, zda nám to teče. Teče, tak je to dobrý. Teď si tady něco ponastavujeme. Na to frézování si tady vyklikáme ty autostarty. To mě nevyhovuje kolegům, ano. Ale já si to povypínám. To si hodíme, jo. Do automatiky. Tak, je to. Tak teď pěkně počkáme, až nám natoče ta váha. Víme lasy a vydáme se pro zbytek. Máme, že natáčíme, můžeme se podívat na telefonu, jestli nám to něco kameruje. Snad ano. Až takhle máme prostoj. Ono to by je, tady někde to bude. Control GoPro. Jak se nám to nechce. Jo, už se to napáruje. Jo, vypadá to, že natáčíme, tak je to dobrý. Uvidíme teda, co to zase bude vidět, protože zase tma samozřejmě nějak jinak. Už to jinak nebývá. Já si myslím, že telefon nevyjde. Mám moc velký telefon, bohužel. Musím položit asi tady. Tak. Zapneme čtyřkolku, aby jsme měli návod všech kol. 10 kilíčko ještě tam nateče. Ona se trvá chvíli, to chvíli trvá, no, že tam nateče ty litry.
dobrý. Jdeme klíček. Mám to staví. Zase nahoru pěkně. Tak, teďko nabereme mláto. Si pěkně mod frézování, jdeme kabinkou nahoru. Je to teda taky pomalejší, jak je to ještě studený. Velký kusy, aby to netrpělo ta fréza, tak si vemeš takhle vždycky za kousek a to bohatě stačí.
senáži. A on se teď docela dá brát, no. Ty senáži musí člověk opatrně, protože to je taková houževnatější. Všichni doma ještě spinkají a my už pěkně pracujeme. Takhle nemluvím, ale už jsem to říkal v tom mini vlogu takhle ráno. To člověku moc nekrafe. A ještě jak jsem tady po nějaký době, tak se člověk přece jenom snaží, nebo soustředím se na tu práci, protože nedělám ji každý den, takže musí člověk opatrně. Tady mají kolegové rozfrézovaný. Tady je kopička, tak tam začneme. Nejdřív se teda přešaltujeme na dvoječku. Tady tu kopici.
tohle z toho. No a ta příprava fůry tak chvíli trvá. Takže pěkně přijedeš potom k Maštali, chvíli počkáš a pak to tam začnem sypat. Tak jo, tak já se teda ozvu, až to bude rozmíchaný pěkně a vysypem si to spolu na žlapeště a to by pak pro dnešek mohlo stačit. Tak jo, tak se zatím měj a za chviličku, čau čau. Takže čau, vítej zpět. Jsme tady, řekl bych, že máme fůru rozmixovanou, takže začneme volu s krmením. Si do krmího módu. Tak, máme. Sledovat váhu, jak to tady uděláme. Dva posuva bychom tam měli. A zapneš pěkně pán, otevřeš šoupě. A jedeme. Sleduješ to, jak ti to pěkně obejvá. Holky jsou pěkně připravený, mají hlad, taky vezu pěknou snídaní. Přerušíme a
zase si natočíme vlog někdy příště, buď to z jiný práce, nebo zase z krmení. Uvidíme, co teď bude, kde se budu pohybovat a takhle. Neváhejte psát, komentovat, rád vám vaše dotazy zodpovím. A přeji vám všechno nejlepší do nového roku. Hlavně to zdraví, aby bylo, to je asi nejdůležitější. A to je tak nějak vše. Tak jo, mějte se pěkně a zase nikdy. Čau, čau.